Bublanina není koláč, těsto není pod ovocem, ovoce je v těstu. No, promluvila z vás kuchařka. Ano, já to mám ráda. Výborně, perník! Tak jsme díky tomu aspoň poznali nový recept. Můj syn vašeho syna neznetvořil. Váš syn našeho syna znetvořil. Přijďte v 5 odpoledne, uvidíte jeho horní red a jeho zuby. Jako vy si myslíte, že náš syn je udavač? Já vás můžu seznámit s jedním naším prodavačem. Je na hajzlíky expert. Můj manžel zastává ten názor, že všecko, co se týká domácnosti, školy, zahrady, je moje záležitost. Ale ne. Ale jo. Jak hluboko ještě klesneš. A jakou šikmou plochu? Na tuhle tu šikmou plochu, na kterou nás zatáhli ti dva malí blbečci. A musíš se za každou cenu veřejně zbořit. Drž hubu. Ano, nechce se jim domů. Já si chci ožrat hubu, tohle ta krava mi tady hází kabelkou a nikdo z vás nic neudělá. Já chci pít! Už jsi nadsákaná a dost!